Vážené dámy a pánové, vítám vás na dnešním semináři na téma integrované ochrany rostlin. Ti z vás, kteří se účastnili těchto seminářů v minulých letech, tak víte, že každoročně se zaměřujeme na nějakou konkrétní oblast integrované ochrany. V letošním roce je téma semináře pěstitelské strategie z pohledu integrované ochrany rostlin. Dodám, že tento seminář pořádá Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský pod záštitou ministra zemědělství pana Marka Výborného. Na začátku upozorním, že z tohoto semináře budeme pořizovat audiovizuální záznam, který bude později uveřejněn na YouTube zhruba do 14 dnů od tohoto semináře a svou účastí na semináři potvrzujete souhlas s tímto záznamem. Všechny prezentace, které uvidíte, tak budou zveřejněny na našich webových stránkách, tedy www.uxus.cz, a k tomuto semináři také bude vydána tisková zpráva. Seminář předpokládáme skončí někdy kolem 2. hodiny a budeme ho organizovat tak, že pojedeme bez přestávky s tím, že diskuse k jednotlivým příspěvkům nebo diskusní otázky, připomínky budou zodpovězeny až na závěr. Na konci semináře poslední půl hodina bude věnována diskusi, takže nebudeme vaše dotazy vyřizovat v průběhu semináře, ale až nakonec souhrnně, s výjimkou 2 prezentací, jejichž autoři musí v průběhu semináře odejít. Ještě jedna informace. Místo paní inženýrky Jitky Gecové, ředitelky odboru bezpečnosti potravin z Ministerstva zemědělství, bude dnešním přednášejícím, který bude reprezentovat ministerstvo, inženýr Petr Beneš. A nyní už bych předal slovo prvnímu prezentujícímu, inženýru Danielu Jurečkovi z ústředního kontrolního, řediteli ústředního kontrolního a zkušebního ústavu zemědělského. Prosím, máte slovo. Vážené dámy a pánové, je mi ctí vás přivítat na našem 9. webináři v rámci cyklu přednášek zaměřených na integrovanou ochranu rostlin. Tentokrát, jak již bylo zmíněno, s názvem Pěstitelské strategie z pohledu integrované ochrany rostlin. Jak dobře víme, zemědělství není jen základem naší existence díky produkci potravin, krmiv a průmyslových surovin, ale je také klíčem udržitelnosti naší krajiny a ochrany našeho životního prostředí. V dnešní době se intenzifikace zemědělství a nárůst chemizace stává výzvou pro udržitelnost. Je integrovaná ochrana nezbytným nástrojem pro minimalizaci chemických vstupů a harmonizaci tradičních zemědělských praxí s principy udržitelného rozvoje. Dnes se podíváme na to, co dělá organická hmota v půdě. Budeme se bavit o pěstitelských strategiích, změně osevních postupů. Vždy se musíte rozhodnout o nějaké plodině. Když se rozhodnete o plodině, nastupuje odrůda, budeme se bavit o odrůdách. Některé odrůdy do budoucna, doufejme, budou moci být i vyšlechtěny i s pomocí nových genomických technik, toho se také dostaneme. Podíváme se na ekonomiku výstupů, podíváme se i na konkrétní výstup v podobě krmiv. Dozvíme se něco o politice našeho ministerstva zemědělství a na závěr se podíváme, jaké máme zkušenosti s našimi formuláři nebo dotazy ohledně integrované produkce. Ale bavíme se o integrované produkci, to je jeden ze systémů udržitelného zemědělství a dotkneme se i toho druhého ekologického zemědělství. Od minulého setkání došlo k posunu na evropské úrovni, tak by se nový návrh pro udržitelné používání přípravků na řízení, který již stáhnul, komise roztáhla, naopak legitimně pohnuli v oblasti použití nových genomických technik, že Evropský parlament došel k pozitivnímu stanovisku
Nicméně zatím se nepodařilo nalézt potřebnou většinu na výboru stálých zástupců vlád členských států. Dále se projednává nové nařízení o regenerovaci materiálu rostlin a novelizuje se nařízení o zdraví rostlin v oblasti fytopasů, což je pro nás velmi důležité. To jsou všechno předpisy, které nějakým způsobem mohou mít dopad na rozvoj integrované ochrany rostlin. Věřím, že dnešní webinář nám všem přinese nové poznatky a inspiraci pro další práci v oblasti integrované ochrany rostlin a přispěje k dalšímu rozvoji udržitelného zemědělství. Děkuji vám, posluchačům, za účast a zejména děkuji všem přednášejícím, že si našli čas, připravili se na to a budou zde prezentovat. Či pohodlně se usaďte a předávám slovo Pavlu Minářovi. Děkuji panu řediteli Úzus za úvodní slovo. A ještě dodám to, co jsem zapomněl říct na začátku. Svoje dotazy a připomínky můžete uplatňovat formou chatu. My budeme všechny ty dotazy sledovat a potom na závěr je přiřadíme těm přednášejícím, kterým náleží.